Hezký den, už za malinko vám prozradím další tip, tip číslo 2, jak na anglická nepravidelná slovesa. A protože jste si všimli, že ikonka nebo obrázek, který mám u tohoto typu, je počítač nebo jakékoliv další zařízení, které používáte, tak bude k tomu třeba dneska, částečně. Tak předtím, než se do toho pustíme, tak já se vám takhle na chvilinku odhalím, abych vás mohla taky přivítat. Ahoj, já vás zdravím. A vrhneme se rovnou na to. Předtím, než se do toho ale pustíme, tak mám na vás jednu otázku. Tady je. Jak jste na tom vy? Jak zvládáte anglická nepravidelná slovesa? Víte, co bývá ten nejčastější dotaz nebo nejčastější prosba našich studentů, když se k nám přihlásí a chtějí s náma studovat nebo vylepšovat jejich angličtinu? Asi se nebudete divit, když vám řeknu, že velká většina z nich si přeje konečně se vyznat v časech. Je jich docela dost v angličtině, celkem 12, a oni prostě chtějí vědět, kdy se jaký používá. To je jasná věc, to je fajn se v nich orientovat. Ale když půjdeme ještě malinko hlouběji, tak zjistíte, že pro to, abyste je zvládli, tak je zkrátka potřeba, abyste uměli nepravidelná slovesa. Je to tak. Nepravidelná slovesa jsou prostě důležitou součástí a je potřeba je znát. Není jich úplně málo a museli byste se hodně omezovat v tom výběru, nebo byste se museli omezovat jenom na ta pravidelná. A věřte, nevěřte, i studenti, kteří jsou na tom velmi dobře, na úrovni třeba B1 a vyšší, tak s tím mývají často problémy. A i když třeba ten čas znají úplně dokonale a perfektně, tak se jim prostě stává, že najednou prostě jim to vypadne a nemůžu si vzpomenout, takže se zarazí, myšlenka se jim přetrhne a nemůžou pokračovat. A já vám teď ukážu, jak my jsme úplně běžně zvyklí se nepravidelná slovesa učit. Nějak takhle, vidíte. Abecední seznam, vybrala jsem ten menší, asi samozřejmě ještě daleko obsáhlejší a větší nepravidelných sloves je opravdu několik. A my si je učíme takhle, jako básničku, což není úplně příjemný, nebaví nás to, víme, že to je prostě nutný a potřeba, takže to děláme. A mě teďka napadá, jestli by to třeba nešlo trošku jinak. Když říkám jinak, co třeba takhle? Co kdybychom si těm slovesům zkusili použít obrázky, a teď se prosím vás nalekejte, pokud máte už teďka pocit, že je obrázky, to bude asi pro děti, tak to tak přece vůbec nemusí být, my si velmi rádi hrajeme, i my dospěláci. A navíc ty obrázky mají tady obrovskou funkci, a sice takovou, že nás mají naučit, nebo ne naučit, ale pomůžou nám si lépe ta slovesa zapamatovat, vybavit si je. Možná, že se vám za tím obrázkem prostě promítne nějaká vaše vlastní zkušenost, nějaká konkrétní situace, dávná nebo někdy prostě minulá. A to je hrozně fajn. Já ty obrázky pro vás vytvořila jsem jich celkem 171. A snažila jsem se, aby byly vtipný, aby byly zábavný, aby byly výstižný a abyste co nejsnáze pochopili, co se za tím obrázkem skrývá. Ale protože zároveň mám ráda, když jste tvořiví a když tvoříte a vymýšlíte, tak nechci, abyste se nechali nějak limitovat. A pokud za tím obrázkem uvidíte cokoliv dalšího, a pokud ještě navíc, to bude bonus navíc, pokud ještě zatím uvidíte nějaký třeba jiné nepravidelné sloveso, tak klidně zpracujte s tím. Nemusíte striktně dodržovat to, co já si myslím, nebo co já v tom vidím, v tom obrázku. A teď si ještě podívejte na ten seznam a zkuste si představit, jaký by to bylo. Kdybychom si vzali ta slovesa a seskupili si je, já jsem to udělala podle barviček, nebo jakkoliv jinak, můžete klidně tvořit sami pro sebe, a seskupili si je podle toho, jakým způsobem se tvoří, protože některá slovesa, jejich tvary druhé a třetí, se tvoří velmi podobně, nebo dokonce úplně stejně. Takže když si je takhle seskupíme a budeme se je učit takhle ve skupinkách, tak nám toho k tomu naučení bude zbývat mnohem a mnohem méně, protože nám to bude velmi jako o dost vám toho ubyde. Tak a co když vám ještě řeknu, že bych pro vás měla ještě něco, co bych vám teda ta slovesa, nebo každé to jedno sloveso, každý ten jeden obrázek připavila takhle, v takovýchhle sadách, se skupených od těch nejjednodušších po ty úplně nejsložitější úkoly.
Vidíte to správně, že ten poslední úkol, ten šestý úkol, je už hodně tvořivý. Ten už opravdu jako dáváte dohromady ty věty vy sami. Ale teď to možná vypadá složitě, ale když si projdete celou tou sadu, od těch nejjednodušších, od toho první úkolu, od té první sady, až po tu nejsložitější, po tu šestou, tak si myslím, že to celkem hravě zvládnete. A já vás teďka za chvilinku provedu touhletou sadou, šestidílnou sadou, 171 anglických sloves, kterou jsem připravila jako takovou členskou sekci pro vás online. A já vám teď ukážu, jak vypadá a co v ní najdete a jak se s ní dá třeba pracovat. Takže pokud by vás zajímala tato sada, dala jsem vám i nahoře do textu odkaz, napíšu vám ho i dole do komentářů a můžete nakouknout a můžete si ji pořídit. Takže za chvilinku nasdělím obrazovku a jdeme na to. Tak, když se do té online členské sekce přihlásíte nebo dostanete přihlašovací údaje po té, co si ji pořídíte, tak se dostanete na tuto stránku. Já, protože už jsem se přihlásila, tak už jenom takhle zmáčknu tlačítko vstoupit a ocitnu se v členské sekci. Velké obrázku ve tady 171 anglických nepravidelných sloves. Na úvod jsem se dovolila vás přivítat a seznámit vás s tím, co vás čeká a co vás nemine. A když se takhle se podíváme dolů, uvidíte, že nás toho čeká opravdu hodně. Je to celá sekce všech těch kartiček, všech těch šesti sad. Jsou to taky hry, pomocníci, bonusy, jsou to také různé videotypy, moje vlastní typy na to, jak pracovat nejen s nepravidelnými slovesy, protože ty obrázky můžete použít nejen k tréninku nepravidelných sloves, ale k čemukoliv dalšímu, k tréninku různých časů, k tréninku mluvení, různých jako zařívacích aktivit. Je toho to využití může být obrovský. Já vás nechám přemýšlet dál, určitě vymýšlet celou řadu dalších variant, jak to využít. Je tady taky sekce, co už umím, taková zaškrtávací, takže můžete sami sebe kontrolovat a vést a nechat se vést mnou a tím seznamem toho, co už máte za sebou a co vás třeba ještě čeká. A je tady taky pozvánka pro vás do facebookové skupiny, kde nás trénuje už celá řada. Tak když se takhle nakoukneme trošičku podrobněji, když se dostaneme do části kartičky, tak tady už vidíte v každé té části vás vždycky s vámi neseznámím, ale přivítám a mám taky pro vás pár zajímavých tipů, jak postupovat a jak s těmi kartičkami pracovat a netýkají se vždycky jenom vloženě těch kartiček, ale ten rozsah je obrovský, radím vám s různými problémy a různými těžkostmi. Tak když se také dostaneme, když se podíváme konkrétně třeba do té první sady kartiček, tak tady vždycky, platí to pro každou tu sadu, tady vždycky najdete video, kde představuju tu sadu a ukazuju vám, to je důležité, ukazuju vám několik způsobů nebo různých způsobů, jak s tou sadou pracovat. Dávám taky různé návody, jak si je třeba ještě malinko, jak se to třeba ještě malinko vylepšit, jak se otestovat a tak dál. A vidíte, že tady vždycky máte zároveň možnost si tu sadu stáhnout a vytisknout. Je to všechno ve formátu PDF a je to, si myslím, celkem fajn a má to velkou výhodu a sice takovou, že když se vám nějaká třeba zatoulá nebo nějakou kartičku ztratíte nebo zničíte nebo ji prostě používáte tak často, že už prostě se s ní pracovat nedá, tak si jednoduše vytisknete novou a máte vyřešeno. A takhle byste mohli pokračovat se všemi těmi sadami. Sada pátá je moc fajn, je velmi oblíbená. Můžete se nakouknout u těch z vás, kteří už tuhle členskou sekci nebo přístup k členské sekci mají, že si ho pořídili. A tady vidíte, že už je to malinko komplikovanější úkol, opravdu se postupuje od těch nejjednodušších po ty složitější a tenhle ten máme moc rádi, protože tenhle ten testuje nejenom vaši znalost nepravidelného slovesa, ale také časy a použití časů správně ve větách. Vždy ty věty jsou samozřejmě v různých časech, takže si to tady můžete rovnou otestovat. A kdybyste byli hodně ztracení a potřebovali poradit, tak tady máte samozřejmě ještě taky klíč, abyste si zkontrolovali, jestli ty vaše typy byly správně. A takhle si můžete projít ty kartičky úplně všechny, samozřejmě všechny si vytisknout, všechny mají těch 171 kartiček, obrázků a
Potom se můžeme přemístit do části hry nebo můžete, kde zase mám několik návodných videí, několik tipů na to, jak ty kartičky používat, jak je kombinovat a jak si s nimi hrát. Vidíte, že tady těch je několik tradičních Pexeso, které třeba budete překvapení, že jsem vymyslela ještě různé varianty, jak ty kartičky kombinovat a hrát s nimi Pexeso. Jsou tady taky hry jako Mluv, ale neprozrať, otestuj svou paměť, vymysli příběh, škatou, tahy, bejte se a tak dále. Je tady opravdu celá řada. Tady vidíte, že každá ta hra zase má video, kde vám ukazují, jak různě kombinovat a zase dávám prostor všem z vás, takže pokud jste soutěživí typy, mám tam typy, jak to urychlit tu hru, pokud naopak ne a potřebujete klid, tak tam samozřejmě zase navádím, jakým způsobem to dělat, aby to pro vás nebyl stres, ale aby to pro vás opravdu byla zábava. Takže když se tady pohrajete, můžete samozřejmě nakouknout taky ještě do dalších částí. Té členské sekce jsou tady taky pomocníci. Jejíž funkcí je poradit vám, kdybyste byli ztracení, protože ty obrázky samozřejmě jsou mým výtvorem a jsou to moje nápady, takže chápu, že třeba ne všichni z vás to budou vidět stejně, jako jsem to viděla já. A proto je to pomocník, což jsou oboustranné kartičky, které si tak samozřejmě musíte vytisknout s tím, že na jedné straně máte obrázek a na druhé straně máte anglický výraz. A pokud byste byli úplně ztracený, tak si potom můžete ty kartičky vytisknout pomocníka číslo 2, kde máte obrázek z jedné strany a z druhé strany vždycky sloveso v angličtině a český překlad. To ale doporučuji, pokud to půjde, tak doporučuji používat úplně minimálně. Tak tady zase můžete nakouknout, tady jsou pomocník 1, pomocník 2, zase společně, stejně jako u těch všech ostatních her a kartiček, jsou tady taky tipy a návody, jak s těmi pomocníky pracovat. A pak jsou tady taky bonusy, které jsem pro vás připravila, což jsou takové testovací kartičky, které jsou rozdělené do úrovní, ale protože já nechci vás limitovat, nechci vám říkat, že vy, protože máte tuto úroveň, nemůžete zkusit něco těžšího, nebo naopak nemůžete trošičku slevit. K tomu vás vždycky vybízím, jo? Takže pokud máte pocit, že to dáte, tak klidně si prostě nenechce se limitovat to úrovní a vyberte si to, co je vám milý a co zvládáte. No a takovou poslední částí tady v této členské sekci jsou tipy pro vás, kde jsou taková návodná videa, některá jsou vtipná, některá jsou vážná, je to různě na to, jak pracovat, jak se učit, nějaké takové jako tipy, vychytávky. Tyhle videa budou přibývat, protože tak, jak ke mně hrnete vaše dotazy, tak já je zpracovávám, připravu na to nějakou pomůcku nebo nějakou vychytávku, abych vám to co nejvíc usnadnila. Takže to najdete v členské sekci taky. Tipy pro vás. Pokud se vám tato členská sekce líbí, pokud byste si chtěli ta nepravidelná slovesa učit trošku jinak a netrápit se s tím. A je jedno, jestli jste dospělá, učíte se jako dospělí, nebo jestli máte děti, nebo jestli chcete pracovat společně. Myslím, že to je úplně perfektní nástroj pro to, abyste si učení angličtiny zpříjemnili a má to opravdu jako rozsah mnohem dál, než nemusíte nutně končit u těch nepravidelných sloves, můžete samozřejmě použít pro jiné a další aktivity. Takže to je můj tip pro vás. Já se zase vracím zpátky, abych se s vámi rozloučila. Poděkovala vám dneska za pozornost. Já už samozřejmě zhromažďuji další a další náměty a další tipy. Posíláte mi spoustu různých zdrojů a tipů. Já vám za ně moc děkuju. Asi budu, že si je všechny projdu a co se mi budou hodně líbit, tak pro vás připravím a seznámím vás s nima. Teď mám zálusk do knihkupectví, mířím tam možná ještě dneska odpoledne, abych se podívala po nějakých audioknížkách. Už nějaké typy pro vás mám, ale chci teď koupit nějaké opravdové, reálné, takže pokud vás to zajímá, pokud jste třeba audioknížky neskoušeli, tak se určitě příště dívejte a můžete mi dokonce do komentářů vědět, jak se vám líbila tahleta členská sekce, ten vylepšovák, co týče anglických nepravidelných sloves, a taky mi dejte vědět, jaký žánr máte rádi, když budeme se bavit o těch audioknížkách, tak mi dejte vědět, abych já třeba pro vás vybrala ten pravý, až tam zajdu do toho knihkupectví a budu je pořizovat. Takže vám moc děkuji za pozornost dneska, mějte se krásně a co říct?
Učte se nepravidelná slovesa tak nějak hravě, s chutí a lehkostí. Mějte se krásně. Ahoj.